Takže já vás vítám u dalšího pokračování Stray. Pořadí třetí epizoda. No, jsem sám zvědavý, teda jak to tam bude pokračovat. S tou naší kočkou. Posledně jsme zachránili toho doktora, vrátili jsme ho domů k synáčkovi. No a teďko bychom se měli vydávat dál. Takže let's go, nastavení stas, snad se to neposralo, vybrat kapitolu to ne. No. Tady já myslím, že mi chyběly ještě nějaký noty tomu typkovi, ale... Já si myslím, že teď momentálně žádný noty mít nebude. Budeš dál procvičovat, OK. Najít víc? To asi znělo jako ano, ale tady momentálně nic nemám, takže jako mohl bych se podívat někam, jestli náhodou. A tady ani ne, ale ukáž. Měli to jumpnu nahoru. Ty si uhledali svět. Aha, OK, no. A na druhé straně bude asi to samé. No. Takže tady očividně už nemáme světlo. No nic, každopádně ani netuším, kde bych to hledal. Ale... Asi se vracet nebudu i nahoru a do těch budov. Prostě půjdu dál jenom po příběhu. Takže jdeme na to. Kde máme typka? Omo na tebe čeká na jeho lodi, můžeš se k němu připojit, ale udělal si tu opravdu všechno, co si chtěl? No ne, to jsem neudělal, protože mi tam chybí nějaké noty. Ale ty asi... Hledá něco. Aha. No OK. Takže vypadá to, že z téhle cesty už potom není návratu. Oh. Ne, zpátky. Ale tam se nedostanu. Alebo jo? Ano, dostanu. Vzpomínka! Společníci si tolik vyvinuli. Pro mě je důležitá pro zoufalé situace. Dobrá. Tak, každopádně tam ještě chybí nějaká vzpomínka, je to tady toho asi víc, no ale... Já nejsem si úplně jistý, jestli se mi... To je tady... Všechno úplně prokutrát, ještě od tam toho hudebníka, teda od toho obchodníka bych něco mohl... Jenže já tady už nevidím žádné ty... automaty, kde bych... Vybral z nich ten energeťák. Procentně to je někde místo, kde jsem ještě nebyl. Tady je typek, a co to tady vlastně má? Prohlédnou, no to může být taky vzpomínka. Tady jste u talentu našich předků, jasně, to bude další vzpomínka. Když mu dám jeden, to nestačí, tak mi řekni ty blbé, kde najdu energie, tak další.
Ne, tomu nemám co ukázat. Popravdě... Tenhle je prázdnej. Ale je taky prázdnej. Ale barmane, nemáš tu náhodou nějaké energetiáky pro toho blba? No ví, hochu, teď už si na mě tady mluvil, ty vole, jsi trošku mimo, ne, kámo? Ale když jsi mimo, tak já ti prolezu lednici. Tam asi energetiák není. OK. Tady je leda hovno. Tak, zkusím nahoru. Nebude už nic, tady jsem to prolezl, kámo. Pár let staré, ale aspoň něco číst. Nemám, co bych mu dal. OK, tak tady, až, nevyskočím. Prdele. To je jedině, že bych to brutálně všechno prolézal. Tady už jsem byl. Jo, jsou perfektní. Už jsem překládal. Tady mám všechno vyrabováno. A vypadá to, že ne. Časti napověd, jo. Byla ta nápověda k tomu. Tady máme tajnou laborku. Tady to všechno budu mít hotovo. Jasný. Tenhle mě nemá rád, ale odevřeli se dveře sem. Tady jsem mu vyraboval to čistidlo, ne? Jo, ale že by tu měli jenom to čistidlo? Nic víc? Asi ne. Ne, nevypadá, že by tu ještě něco bylo. Tak já teďkom nevím, zkusím to jumpnout nahoru. Ale tady má ne, to je z druhé strany. Když už jsem něco zapomněl, tak to bude rozhodně tady. Tady jsem byl, tam jsem se dostal dovnitř, ale netuším,
Asi jsem to tam prohrával všechno, tak se jdu ještě jednou podívat. Pro jistotu. Už nás ověří velký kruh, koule, ne, bude se muset víc zamyslet, budu. Bych potřeboval, no nemám nic, kromě energetiáku. Milinář hledá, ano, takové věci, ale já bych potřeboval právě takovéhle věci. Tady je takhle da hovro. Se nedostanou na tu střechu? Asi ne. Ne. Hodu se vůbec nedá. No, skoč tam. Takže jsem byl taky asi třikrát. Něco zůstalo, no ale možnost tady je, čauku furno. Tak se vede dobrý, jde to, dneska mě zbudil pošťák zase. Takže jsem vstal dřív, než jsem to měl v plánu. No a teď se hraju s kočičkou, zase mě to tam vypsalo. Že pak za mnou typek zavře dveře, co znamená, že když tady nemám něco splněného, tak už jsem potom v hajzlu. Takže teďko mu trošku váhám, protože tam ještě u toho obchodníka mám možnost nějaký ten předmět vidět. No a já nemám pro něj ty tři plechovice energetiáku. Celkově by měly být čtyři, já jsem dvě jsem utratil, nebo pět dokonce. Takže oni někde budou muset být, že jo. No a já nevím hlavně, jestli se vrátím z té druhé části, jako teoreticky by se mohlo. To může být havaděra, protože mi se zdá, že já už tady prostě nic asi nenajdu. Někdy bych chtěl, takže mrdám na to asi a jdu rovnou do těch stok. No ne, ty vole, jak když půjdu do stok, mi se vlastně stačím. OK. Protože já potřebuji asi tady to uzavřít, bo po těch stokách my se snažíme dostat na povrch. Takže pokud se dostaneme na povrch, tak už cesta zpět asi nepůjde. Nejsem si jistý, ale tak stejně. Nevím ani hovno, že bych tady ještě někde něco našel. Já myslím, že jsem prodlezl snad už co šlo. Vy mi řeknete něco? Hmm.
správce. No nic, to první má to asi. Teď kdy mám, tak tady ne. No. Já tam co měl. Víš, tady má. Bo na to, co je tady, tak je tady. Nemůžu tu najít ani žádný další automat už, tak předpokládám, že snad ty automaty budou tam, tak na to mrdám. Nic ho, když ty dveře zavřeš, tak je taky zavřeš. No a tady už je. No ale vydrž ho, ty tak pěkně máváš. To možná mohl tady prolézt, nej. Neprolezu nic. Tady to je očividně všechno v prdeli. Vyrážíme, kapitáne. Jdeme, jo jo, jdeme. Aha, to je tohle asi neodevřu. To rovno zase vidím. Jo, funguje to. Je tady hodně na seru, musím si nějak zatřít postupně. Paráda.
Já mám zase, nemám anglickou klávesnici. No, to funguje. Meleš. Teda tohle je dost velká oblast. Zase, že týpek se vyzná. No, tak ne. Zenil jsem ho. Manuálně. No já ti manuálně asi moc nepomůžu, ocho. To mám jít jako na druhou stranu. Tak to ne. No zatáhni klape. Ne, počkej, já tam musím jít. OK. Že jsem byl statečný, OK, jak řekneš. No. Máme tu další sekci alias Petřelec. Jsou všude ty sráči. Ale tam je nějaká stoka, tam něco asi bude. Jako nedostanu. Ne, asi ne. Pomínka. Aby se lidé už ne. Co
OK, takže s tý první části mi... ...pomínky chybí. Tahle druhá zatím začíná dobře. Ty vole, zase tyhle. Tady asi všechny sundám. Teda tady je moc, čau, psycho. No. Teda, kde mám světlo? Aha, tohle se stejně vidím hovno. Na zhodě, no, vítej v mém světě. Tak tohle je nějak doba, kdy se probouzím já. Ale dneska mě rozbudil pošťák. Něco dřív. Okay, tady asi nebude nic. Ani lézt nebudu. Nic, tento kanál teda vypadá být jiná cesta. Já tady mám sem přišel, ne? Jo, tady mám přišel. No, tak to je v prdeli. Znamená, že musím najít cestu někde tady mám. Ano. Takže ty sráče zlikviduju všechno.
No ty vole, akurý máme ako tetiet. Víc teda. Se nedá ani nikde vyskočiť, odtud som šiel. Tady je co? Cesta za stranou mlho, nic nevidím. Ha! Tady sem asi piči, očividne. Ve dvě ráno, no to stačí. Když jdeš ve dvě ráno spát. Bude stačí, aby spal poledne toto. Kurva. Tak tady jsem jako trošku na nervy, co? Co jenom ty lidi peře? Je ne, no. Jo, tady. Táči. Je plno očí. To je vážně plno. Už jsem ho spálil. Sundám. Chci, aby na mě pak vyběhli. Thank you.
Aj, alt do piči, kurva. Jsem si nevšiml, že na mě skočili. Teď kde je, jako zase? Kurva. Zráči. Nic nezajem, ale jenom udržu dveře. Aha. Tak to asi ne, už mě zajebou, ty vole. Teď musím zlikvidovat ty mrtky skurvené. No musím uznat, že tahle ta část mě nějak extra teda nebaví. Takže tady likvidovat tyhle sračky. Seru. Je tady tyhle ty. Po do piče, ty čuráku. Jezi, děláš prdel, ty vole. To vážně mě to jako jeblo, ty vole, mezi ty kretény, které už jsem zničil předtím. To je pěkná sračka teda. To je matky. Jak je agresivní, ne moc. Ano. Dejte, zatím se rozehrajte. Pak přijdu taky.
Uccidere ecco. Tam se skočit nedá.
Zastaví se před ničím. Tady jsou z obou stran sury. To mohlo odemknout, ne? No jasně. Ještě nahoře se dá jít, jo, takže bych ještě by tady někdy byla cesta nahoru. Aha. Možná, že jo. Nevlezu. Hovno, není tady nic. Tak, jaký máme time? 53 minut, takže já si zhruba pohodně ukončím. Mám se DVD. Tohle jsou trochu jiné stoky teda.
Teď vůbec netuším, kam mám utíkat. Jsem tak opuštěný, připadal jsem si, jako bych byl znovu v síti. Jo, takhle. Takže už nemáme zbraň. Tak to je super. V kanálech plných těch sráčů. Typek tady odpálí, ty vole, ten praně dinosaur. Ale... Vrcholu naší vesnice, OK. Takhle jo. Prameniště, jo, rozhodně to tak vypadá. Podobný pčí stroj. Lebo celá to byla jeho poslední naděje, tak vstoupil do pší stroje. Já jsem byl tím věcem, ha! Tak myslíš? Bez komunikace. Sorry, Joši. Krávu hocho. Vypadá to, že musím nahoru. Kdy to půjde?
No, hoku, to možná nejde. Zachrňuje mi tady roboty. Nějaká svatyně, ty vole. Ona je to, která ti tam dostane, nespíš má nějaký plán, jak opustit toto město. OK. No. Jako adresa. To ani nejde. Si žine, kuchař teda ucho. Ok, tak tady asi nebude nic. Tady mám výtah, ale já bych se radši dostal ještě nahoru, pokud možno. Až. O, to asi nepůjde. Takže využijeme výtah. Jenom škrábání koberců.
Tady ale už jsem byl, ukážu ho. Moc slavnosti, no teď jsi jiný genius. Návštěvu. Okay, typek bych chtěl využít. Clementine, no tak já mám jít za ní, OK, tak to mi je tak nějak jasný, ale to mi není jasný, je, jak se tam kurva mám dostat. Mně říkali, teda tady, že musím jít úplně na vrchol. Ale od toho typka tady jsem neviděl žádnou cestu nahoru. A tady. No, no, no. Tím asi jako ne, nedostanu. Co máš? Být nějaké bary. Ta rostlina červená, ano, taky fialová rostlina. Já nepochybuji, že teď mám něco. Ale ukážu mu to. Kdyby jsi potřeboval červenou, budu to vaště jako fialovou. Tak ukážu, abych se rád poučil taky. Tady je takhle dá hovno, ale... Tak to je vysoko. OK, další kapitulka, jaký máme time, 1 hodina. Takže tady to asi zřejmě ukončíme, dáme na to na zdar. A tady budeme pokračovat příští epizodce, vypadá to na další kapitolu. Takže let's go, za chvíli u DBD.